Ahoj, já jsem Jacob, vítám vás tu dnešní komentovaného replaye. Dnes tu máme naprosto skvělou bitvu od hráče Emperor, s konceptem je na beta mapě slepá kuli. Já to rovnou pustím a takhle na úvod řeknu takové slovní spojení, a to sice hra je koncept 1B a slepá kuli, to si myslím, že jsou docela minimálně pro mě to zní jako velmi dobrý aspekt, čili atribut, který může rozhodnout tady tu bitvu, protože jak jistě víte koncept naprosto skvělý Haldom tank. Na této mapě si myslím, že udělá velký kus práce a samozřejmě v něm sedí OG hráč, zkušený Emperor, který moc dobře ví, co dělá. Tím pádem myslím si, že tady ty tři aspekty budou hrát naprosto rozhodující roli tady v té bitvě. No tak Emperor se urazil samozřejmě námitkám jinám. No a tady na Haldom se snaží dávat nějaké té rány té E5, která píkuje velmi špatně. Byla hodně zaneprázdněná tím, že se právě starala o toho spojence, který tady je společně s tím Emperorem. Nicméně teď bohužel Emperora kliklo už to TD, které tam právě asi přijel, by řekl, a byla to ta 268, která mu ušetřila nějaký damage, což je trošku nepříjemné. Nicméně Emperor díky tomu opět mohl střílet nějakou tu E5, protože vystřelila to, nebo takhle, respektive to TD vystřelilo, tím pádem měl Emperor čas na to, aby mohl střílet tu E5. Takže on dal asi 3 trky za sebou, takže ta E5 už asi nemá žádné opravy, takže opět říkám skvělý play a tady vidíte smysl toho trackování. No a tady píkla velmi agresivně T500, která podně se jako nebála. Tady ta rána byla hodně unlucky. Já si myslím, že ta rána se zbrzdila tím, jak tam právě Emperor trefil nějak ty dřeva, tam ty krabice, co to bylo, takže to trošku ztratilo sílu a ta pen nebyla potom nižší, takže dal pouze vlastně track bez damage. Nicméně díky tomu, že mu dal track, tak stihl opět nabít a dát mu opět jednu ránu. Takže vlastně nepřišel o nic, pustil nějakou asist, protože to CCčko potom zabilo právě tu T500. Takže Emperor se rozjel směrem k tomu VZ-u, no a opět, bohužel, tohle prostě úděl tady té mapy, taková klasika na této mapě. Opět TDčko mu dalo, opět právě ta 268, která mu dala velmi nepříjemný roll, jak jsme o tom mluvili, že předtím dostal vlastně docela low roll, tak teď mu dal fakt velký high roll a upřímně je to jako pláči, jo, ono jako je to hodně frustrující teda TDčka na této mapě. A ačkoliv teda, jak říkám, jako Haldom tank, jako dobrá mapa, všechno, tak ty TDčka tady na té mapě prostě mají velkou úlohu a obecně tohle je jedna z map, která je prostě jako pain, jo, protože ty TDčka tady hrajou prostě všude skoro, můžu hrát na tom, na té redline, v tom koronu, tak tam právě hraje ta 268, takže je to nepříjemné a právě tady musí hodně se krýt tady právě Emperor, aby nedostával nějaké rány od těch TDček, protože tam je ještě ta E3, která je právě to kamenné spawnu na tom, na té redline, takže opět další TDčko, které je problém. Nicméně ta 268 se jako zajímá o tu TP7, která tam najela docela zbytečně jako agresivně. Dala si nějaké rány té 268, nicméně on teď může asi vteřinku předtím, než právě Emperor dopnul právě tu 268. Tím pádem bohužel teda umírá Emperorovi teammate, což je na druhou stranu škoda. Na druhou stranu je to dobrá věc, protože Emperor díky tomu prostě může mít pro sebe více damage, což je naprosto jednoduchá úvaha. Teď prostě dva unlucky momenty v jednu chvíli, to prostě bylo čistý RNG, bounce do boku 61 a high roll té trojky, prostě další ráno TDčka. A já mám pocit, že Emperor dostával pouze od těch TDček, jo, že teď má de facto 400 APček kvůli tomu, že tam prostě byly 3 TDčka, nebo respektive 2 TDčka, které mu dali dohromady 3 rány a je to pain, jak jsem říkal, je to extrémně frustrující a je to nepříjemný, prostě je to nepříjemný, ale bohužel neuděláte nic a ty TDčka tady jsou prostě nepříjemný, no, takže bohužel myslím si, že Emperor tady po té bitvě bude mít takovou nepříjemnou vzpomínku na TDčka, protože tady fakt dělali velkou paseku tady v té bitvě a musím upřímně říct, že to bylo docela nepříjemné. Nicméně Emperor se s tím nějak vypořádal a momentálně tady hraje opět toho midu a ta trojka se konečně rozjela na tu tyškvicu. Emperor tady naprosto skvěle míří opět na pás, tím pádem on prodlouží tu dobu toho žití, já to zase tady bych řekl myšlenku. On díky tomu, že mu dá dvakrát trek, tak zabije několik much jednou ranou. Díky takhle, jako za prvé řeknu právě to, že on mu dá trek, tím pádem ta trojka musí použít opravy. To znamená, že potom už nebude mít opravy, to je docela důležitá věc. A to ve výsledku potom bude hrát i velkou roli, protože on mu potom dá takový kritičák a bez oprav jste pajzlu, to vám pak řeknu. Nicméně díky tomu, že on mu právě dá tracky, tak nemá opravy. Jedna věc, druhá věc je to, že on mu dá track a tím pádem bude déle žít ta tyškvica a tím pádem ta, no takhle, on vlastně nebude potom Emperor středobod pozornosti, tím pádem on vlastně potřebuje, aby co nejdéle ty nemáci se fokusovali právě na tu tyškvicu a ne na něj, protože on je na ránu. On je na ránu od těch všech enemáků, tam jsou ty dvě TDčka, že ho mají na ránu. Takže Emperor potřebuje co nejvíce prodloužit ten čas, kdy vlastně on bude ten, kdo bude jenom farmit a nebude ten, koho se bude nemáci všímat. Tím pádem to je tím trackem taky on vlastně splní, protože ta trojka bude pomalejší, nebo minimálně bude o několik vteřin pomalej u té tyškvice, tím pádem ta tyškvica běží déle, jak jsem řekl. A jak říkám, tím pádem samozřejmě on bude mít
více času na to, aby je mohl farmit a aby se ho nevšímali. A jak jsem řekl, díky tomu, že on tam právě dal, že on tam právě dával ty tracky té E3, tak ona přišla o opravy. Otázku jestli nějaké měl, nicméně teď se ty opravy hodily, protože Emperor ho naprosto šikovně jako zapál a myslím si, že to prostě bylo oprávněné štěstí. Myslím si, že za ty rány od těch TDček se to zasloužil. Emperor tím háčkem samozřejmě zvýšil svůj modul damage, vyšší roll mu dal samozřejmě háčkem a i ten zápal. A díky tomu, že on ty opravy neměl, evidentně neměl, nebo možná je použil, to asi nevíme, ale podle mě neměl, tak prostě se nestihl. Asi tím pádem, protože E3 je mrtvá a Emperor hraje momentálně 1-1. Nicméně nevýhoda trošku je to, že ta 74 ví, kde je, jo. A tady jsem si myslel, jako jsem to viděl poprvé, že GG tohle je prostě GG, jsem si říkal, nicméně můžeme se podívat přes Freakem, kde vlastně jako, kde on vlastně tady Emperor, co mu je vidět, a je mu vidět docela dost, jo. Když vidíme, tak ta 74 mu vidí de facto úplně všechno, vidí mu prostě vanu, vidí mu bok, jo, a jediná věc, která břeže je jako neprobitelná, takže možná ta věž, jo, tož jako není ideální. A přímě tady je strašně čest, že on jako nevytřel, jo, že si čekal, aimil si, a Emperor, co teď jako musel udělat, je co nejvíce snížit ten úhel toho, aby na něj ta 74 neviděla. Jo, nebo takhle, on na něj jako bude vidět pořád, jo, protože kdyby chtěla, aby na něj neviděla, by musel couvnout, jenomže tím by ukázal tu vanu, kterou vlastně teď ukázal, takže měl trošku štěstí, nicméně on se i tak snažil to co nejméně jako minimalizovat a co nejméně schovat ten svůj tank, ale nemohl ho schovat úplně, protože kdyby se rozhodl, že ho schová úplně, tak by odhalil nějakou svůj část při tom couvání a byl by konec. Takže Emperor šikovně, jako on musel pracovat s tím, co prostě měl, tím pádem on byl v té situaci, kdy prostě musel píkovat něčím, musel mu tam ukazovat nějaký kus tanku a snažil se mu tam jako naspat ten pád, co se podařilo, to znamená, že ta 74 trefila ten pás a neprobila právě Emperora a tím pádem Emperor se šikovně rozjel. Nicméně taky tady opět trochu unlucky, že se ty staknul, nicméně snaží se opět spátnout tam prostě ten bok a nějak se uhlovat. Takže řekl bych, že Emperor tady dvakrát de facto co nejvíce se snažil zminimalizovat to riziko, že ho probije, a naopak maximalizovat to riziko, že prostě ne rizikovat už jako šanci, bych lépe řekl, to, že ho bavusne. Takže si myslím, že tady to bylo trošku štěstí, ano, že ho dvakrát neprobil, ale myslím si, že Emperor to udělal skvěle, protože prostě on věděl, že musí schovat co nejvíce z toho svého tanku. A myslím si, že to udělal skvěle, snažil se pracovat s tím, co prostě měl, a udělal to dobře. Myslím si, že tady to ukazuje už nějaké zkušenosti v té hře a ne každý by takovéhle hektické situaci, kdy tam už jako měl za sebou nějaký klače úplně, tak tam jako zanechal chladnou hlavu a snažil se právě udržet klid a takhle šikovně tam přemýšlel u toho, jak vlastně rád. Takže to si myslím, že je důležité v těchto bitvách udržet tu soustředěnost a ten klid až do konce a neudělat žádnou bláznivou věc, prostě, která by vás stála hru. Takže myslím si, že je to bylo skvěle zahrané a já k tomu asi nemám to říct. Já mám samozřejmě přeju hezký svátky, že bych si ještě připomenout, co tady měl Emperor za medaile. Vidíte, samozřejmě Emendo, Waltersovka, Velká ráže a Válečníček, a to si myslím, že je jako prostě oprávněné. No a vidíme, že má skoro 2k base expu, naprosto brutální, jako tady hrál jenom on. Vidíme, že T5-7, která byla za ním druhá na damage, tak má o 6000 damage méně, to je naprosto brutální počin a naprosto skvělý počin právě tady od Emperora, který to zahrál naprosto skvěle a pak bravurná bitva, bravurní bitva. Takže děkuji moc Emperorovi za zaslání, vám děkuji, milí vás, za to, že jste se dívali. Pokud se vám to líbilo, tak napište nějaký pěkný komentář a hoďte nám nějaký like. A samozřejmě říkám pěkné Vánoce, pěkné svátky, užijte si Vánoce a nebuďte u kompa, buďte se s tím přáteli. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.